Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ota Kars. Ota Kars je autorem životopisu knížky, jmenují se Tomáš, což je Tomáš Holý, a taky dostal cenu Magnesia Litera čtenářskou. Ano. Jak se to jmenuje? Čtenářská cena, to znamená, to volili čtenáři. Ano. A takový Zdeněk Troška české literatury vlastně. Že jste Zdeněk Troška české literatury? No, protože mi zvolili čtenáři vlastně. Jo, takhle, jo, to máte pravdu. No a tak to je docela podsta, že vás mají čtenáři rádi. To je největší podsta. To je největší podsta. A Tomáše lidi milovali kdysi, tak je záslužný, že jste se tomu věnoval, nebo že jste sebral vlastně o něm nějaký ty životopisný údaje. Bylo to těžký? Bylo, já vám nejdřív tu knížku dám jako dárek. Já mám pro vás překvapení teda. Jste si nemyslel, že jste tady úplnýho idiota nějakýho? Já vám dám moji knížku, která je nepoměrně tlustší. Moc ne. No, ještě na tom vyděláte. Máte větší písmeno, můžu? Ne, máte i větší. Tak můžeme spočítat počty znaků. To je fakt normostrany, že? Ne, ale ona, ta tlouška nehraje takovou roli, ale já jenom si vám chtěl ukázat, že zase jako... Tak děkuju. Já taky děkuju. Ale bylo to pracný, tak ono to přece jenom... No tak bylo to i psychicky takový náročný. Jo. Protože vlastně my jsme... Knížka sice není o našem přátelství a my jsme byli velký kamarádi a... takže jsem jako vlastně měl takový problém s tím trošku o tom psát. Že jste k tomu měl svůj citový vztah, nebo jaksi osobní? No, jsem trošku, když jsem to psal, tak jsem si to trauma jako prožil znova, ačkoliv to bylo po dlouhé době, to je pravda. A jak vy jste se poznali s Tomášem, jako malý už? No to ne, my jsme se od vidění znali asi od 3. třídy, ale od gymnázia jsme vlastně od těch 14 jsme spolu kamarádili až do jeho teda necelých mých, celých 22 vlastně, kdy do té mladé smrti, jak já říkám, kdy umřel, no. No, to bylo hrozný. My bychom tady mohli ukázat nějaké fotografie, tak on byl nebývalé oblíbený, možná, že nebyla větší dětská hvězda v Česku, než Tomáš Holý v dějinách, protože on byl teda nesmírně talentovaný a měl jaksi fascinující projev, který byl něčím úplně strhujícím vždycky, že jo. Ale... No a tohle jsou fotografie z té knížky, ne? Tohle jsou rodiče, to je vpravo je maminka Maruška, to je tatínek Václav, on to sám nazýval Romance v bílém. Aha. A to je asi, nevím, jestli už byli svoji, nebo jestli jí palili ještě. Ano. A vy jste to udělali jako chronologicky, ten životopis Tomáše, nebo? No, ono to je tak, že z hlediska, já jsem nechtěl, aby to bylo takový CV, jako, jo, takže ano, samozřejmě psaný je to tak, že jsou tam takový 3 základní roviny. Jedna je taková, že je tam taková i forma Tomáše, ale zase, i když jsem ho znal velice dobře, jak jsem nechtěl, aby mu dával svá slova, takže on mluví o faktech ve skutečnosti, ale je to takový osobní zároveň. Jo. Potom vypravěč, ten říká ty domněnky, bylo to takhle, myslel si to, nemyslel, ale neřeší to. A pak je taková reportáž, to znamená, ty, kdo přispěli, je to nějak sestříhaný, tak aby prostě, kdo říkají ty svědectví těch různých akcí, jak to bylo, nebylo a tak. Jako. A tak byste některý ty lidi musel znovu vyhledat, ne? Tak já jsem většinu těch lidí, s kterými jsem se šel, znal, protože vlastně jsem se stýkal i s maminkou. Znal jsem dobře babičku a dědu, bráchu Marušky, strýdu Honzu, který ho dostal k filmování, který se mnou pracoval v práci taky. Aha. Takže ten už teda je taky bohužel mrtvý. A ty kamarády vlastně, takže jsem si ověřoval ty domněnky svoje. Ty domněnky, a výhoda byla, že část těch lidí jsem dobře znal a z částí se i stýkám. Takže. No, takže jste k tomu měl vlastně nějaký lepší přístup. No, tady je Tomáš, ale. No, tak on je to opravdu tragický příběh, ale myslíte si, že, já nechci jaksi předjímat, co je v té knížce, ale myslíte si, že by byl hercem dál, jaksi? Určitě ne. Já si myslím, že on se rozhodl jako já bych řekl, že se rozhodl tak v 11 letech, ačkoliv hrál asi do 13,5. Ano. A dodělával ty věci, které jakoby slíbil. Jo, takže já myslím, že ne, ale ten talent měl i v té dospělosti. Jo, to talent. On třeba napodoboval některé herce, výborně říkal, hele, Delon si zapaluje takhle a Belmondo takhle, ale jenom pro pár kamarádů. On jako jinak nechtěl... Neraz pro širší publikum. Tak, to vůbec. Jo. No ten talent měl, ale asi neměl tu ambici být tolik hercem, nebo... Možná ta sláva, je tam víc domněnek, já je tam všechny popisuju, proč toho nechal, ale to jako může myslet, on se o tom moc nebavil. No tak on zažil jaksi nebývalou slávu na dětského herce. V hrozně krátké době. On byl možná nejslavnější vůbec tady. No, to teď byla nějaká anketa, já sice potom to úplně nejdu, protože pro mě to byl taky hlavně kamarád, co osobním, tak vím, že byl nějaký čtvrtý jako nejlepší komik a před ním byl jenom Burian, někdo, jo, prostě Menšík a nevím, kdo tam ještě byl, takže... Tady už je starší. Tady je zajímavý, že jak jsme se nefotili, tak Tomáš vlastně byl dost elegantní, většinou měl košile a nenosil džínovou bundu, nebo tu vestu většinou vůbec, to byla dost výjimka. A to je to vtipnější, protože jak jsme se fotili málo, tak těch fotek je relativně málo. Tenkrát, že jo, nebyly ty selfiečka. Naopak, když někdo utral ještě s potákem, tak jsme ho vyháněli, že jo. Takže vlastně je paradoxní, že má docela pěkný fotky a v džínový bundě jako docela že pro něj není tak typický, nebo nebylo typický. Nebylo to úplně typický, obakový elegant. Jako. No a tak co tomu říká okolí na té vaší knížce, když jste to ukázal jiným kamarádům? Schválili vám to? Já jsem se docela bál teda, no, ale, protože oni mi vypovídali, ale já jsem taky udělal popravdě, že jsem jim to jako říkal, ty termíny víš, takže jsem to nikomu dal přečíst, protože oni pak všichni řeší, co řekli. Ano, a já to myslel jinak a já jsem se fakt snažil jít po smyslu toho, co řekli, známe je většinou, ne všechny. Nějaký korektury tam byly drobný od pár lidí, ale opravdu drobný na konci, protože jsem nechtěl, aby prostě ten tvar to ztratilo prostě. Že to beletricky napsaný, ale faktografický, jako ověřený všechno. Ověřený. No ne, ale tak to přijalo dobře to okolí? Já myslím, že většina teď mi jako na to reagovala fakt dobře, no, takže jsem jako rád, no. No tak možná se do toho pustíte, že byste mohl dělat celou takovou autobiografickou řadu. Ne, to vůbec. Ne, to by vás nebavilo. Taky psal, ne, vůbec, já teda mám rozepsaný... A když se to čtenářům líbilo? Já mám rozepsaný román z prací, kde takový jako jsou trošku částečně takový osoby z 80. a 90. kdy i Tomáš má takovou částečnou postavu, samozřejmě to je inspirace jenom. A to je úplně něco jiného. Tohle já bych asi biografii nikoho nepsal, to je fakt výjimka, protože to byl Tomáš. To byl přítel. Měl jste to jako? Měl jsem to jako závazek. Požádal mě tatínek nakonec, předtím mě říkala i maminka, ta bohužel pak umřela, ještě jsem furt váhal a nakonec jsem si řekl, že to musím udělat. No tak to je od vás dobrý počin. A ten román bude o čem? No o tom, že základem života je se chytnout, nechytat se té špatné party, ale vytvořit jí prostě. Jako toho dobrýho, tu špatnou partu? Tu pubertální, no. No ne, a to má být z jakého období života? To jsou jaký 80. A skončí to tím zlomem, že je ta svoboda a pak je tam nějaký trošku dojezd 90. Jako. No tak už to máte promyšlený, koukám. Já mám asi tak 70% napsaných, akorát jak se živím něčím jiným, tak není často to náročný. Já jsem na tohle strávil, kromě té přípravy, to už byl díl, tak 5,5 měsíce jsem nepracoval mezi dvěma pracema a dělal jsem to 12 hodin denně, soboty, neděle a pak jsem to teda proškrtal. On to byl tak trojnásobný, ale ono se to pak jako nevyvíjí. Někdo by to chtěl humorní příhody, jo, o Tomášovi, ale to by nemělo ten děj, takže jsem chtěl, aby to měl jako i drive, tak jsem to pak jako proškrtal. Ano, humorní příhody, nebo veselé historky, no. Veselé historky z natáčení ze života. To mi taky vytknul jeden kritik, že ačkoliv je tam opravdu celá ta filmografie, řeší se, proč filmoval, jak se stal slavným, jak se vyrovnal se slávou, co mu fungovalo. Jak se vyrovnal se slávou? No právě já myslím, že tomu dost vadilo. Že ho to určitě začátku trošku potěšilo, hlavně od dospělých, anebo od takových těch jako lidí, který jako něco znamenali, kterých on si jako vážil, ale celkově to bylo příjemné jenom chvilku, jo. Potom tatínek vytisl nějaký fotky a Tomáš to měl podepisovat. Tak on to chvíli podepisoval a pak řekl, mám, já už to podepisovat nebudu, takže většině těch podpisů je maminka, jo. Jo, ta to dělala náhradu. A to je taky cený, protože ona byla skvělá. A potom už to, ani to neto, tak si udělali takový ty fotky a tam byl ten podpis. Pys jako v podstatě vytištěný. Tak. No a kdy byste viděl naposled Tomáše? No já jsem ho viděl ten den, kdy umřel, no. To bylo, my jsme se, což je zvláštní, jo, to jsem ještě teda neříkal, ani v té knize to není, protože ta fakt není o nás, ale o něm. My jsme se pohádali jedinkrát v díle, a nemluvili jsme spolu týden. A já jsem za ním přišel ten den ráno a už jsme byli úplně v pohodě, byla to jako blbost. On měl den předtím svátek, jo, a byla nějaká fáma, že umřel ještě, tak jsme se tomu smáli. To už je byla fáma, že umřel? To ani nevím. A my jsme si povídali asi do 3 nebo do 4 a on říkal, že jede na chalupu k dalším jako kamarádům, kteří byli i moji kamarádi, větší část. A já jsem jako nechtěl jet a ani se s tím nepočítali. A oni pro něj přijeli tak ve 3, ve 4, no a podle všech okolností mezi 8:30 a 8:30 byl mrtvý už, no. Takže tak, no. smutný příběh. A vlastně oni to, o to víc lidi vnímali jako smutek, protože on byl jaksi milovaný představitel, no tak to, jak mladý odešel, bylo něčím těžce stravitelné. No byla tak antická tragédie, ty rodiče už neměli žádnou další děti, tatínek ještě žije a hodně mi pomohl tady s knížkou, svýma vzpomínkama a verifikací taky některých faktů, ale bylo to pro něj těžký, on třeba už nechce vystupovat veřejně a já jsem s ním v kontaktu, my jsme měli úzký vztah s maminkou, ale během té knihy se to s tím tatínkem a zajímavý, když jsem se s ním bavil poprvé jako víc, jako jsme se i trochu napili spolu, tak on prostě má stejnou, rovný vlasy, ale tady má stejnou vlnu, jako měl Tomáš. Já jsem mu to říkal. A on mu je podobný i na těch fotkách. No, ale Tomáš, on byl víc, jako malej, jo, ale při tom filmování i do té maminky takovým půvabem určitým hodně. A potom v té dospělosti začal zase být ještě jako víc do něj, v té pubertě a tak. No tak asi bejvá, že jo. No, tak vám děkujeme za tu knížku a pozdravujte otce Tomáše. A je to zásluha, že to vlastně je někde zachycený a od někoho, kdo k němu měl blízký vztah. Ota Kars.